jsem 20 let nenapravitelný optimista, proto pořád myslím, jsem v tom oboru, ale já myslím, že dneska je tady několik faktorů, které můžou hovořit pro nějakou míru optimismu. První, a to je spíš globální, je když se podíváme na to, co se děje v Evropě. Já myslím, že Evropu čeká prostě takový ten japonský model příštích 10, 5, 10, 15 let. Myslím, velice nízký růst. Já nevidím v Evropě jako agregátně nějakou velkou šanci na velký růst, protože máme Evropa má velice špatnou demografii a Evropa prostě nedělá absolutně žádné reformy, které by potřebovala dělat, aby oživila nebo nastartovala trh práce. To znamená, agregátně si myslím, že Evropa příliš neporoste. A tím pádem politici a centrální banka se budou snažit zabránit deflaci. A za nás tady může čekat období takového nulového plus minus růstu nebo nerůstu se nulovými nebo zápornými sazbami. A tím pádem pro kohokoliv, kdo má nějaké zdroje, tak si nemůže koupit historicky obligace nebo nechat peníze bance a bude na nich prodělávat, tak podle mě začnou lidé uvažovat, kam dál můžou investovat. Tím pádem logicky další na pořadu dne by mohly být akcie. A z tohoto důvodu si myslím, že zájem o investice do akcí a zhodnocování vlastně svých prostředků může narůstat. A ruku v ruce s tím jde to, že banky, přestože mají spousty peněz a dneska neví, co s nimi, tak se jim nechce moc půjčovat. Z tohoto důvodu si myslím, že tady řada dalších firm se rozhodne, že může jít následovat dneska Pivovar Lobkowicz a jít na kapitálový trh, ať už pro obligace nebo akcie, a začít se takto financovat. A poslední věc, mně přijde, že poprvé teď máme vlastně vládu, která nemá nějakou až tak velkou, řekněme, historické vnímání toho, teda dívá se na kapitálový trh, jakoby, že je to příležitost, a myslím si, že tady pan ministr Babiš je velice pragmatický a může uvažovat, jestliže on bude schopen zpeněžit určité státní podíly, pořád ten stát má tady celkem zajímavý majetek, který si myslím, že by mohl být lépe spravován privátními vlastníky, anebo třeba jako je případ ČEZu, když prostě je tady soukromý vlastník, který dohlíží na i třeba tu polostátní firmu, tak ta úroveň té kvality se výrazně zlepšuje. A z tohohle pohledu si myslím, že je možná, že nás i třeba stát tady mile překvapí a uvidíme nabídku tady od soukromých firm, tak ale i nějaké další privatizace.